Ústřední dílny dopravního podniku. Příští zastávka na Homory. Příští zastávka je na Znamení. Zastávka Nové Strašnice.
zastávka Zborov Strašnické divadlo. Zobna Strašnice. Příští zastávka Krematorium Strašnice. Krematorium Strašnice. Příští zastávka Vinohradské hřbitovy.
Želivského. Přestup na metro. Přestup na náhradní autobusovou dopravu X11 a X16 směr Flora. Příští zastávka mezi Hřbitovy. Thank you.
Praha, přestup na metr, přestup stávku Bábenka. Thank you.
Další vlakové spoje. Příští zastávka Vysočanská. Zastávka Poštovská je zrušena.
Nový Hloubětín. Zastávka na Zlaném. Příští zastávka vozovna Hloubětín. Příští zastávka je na Znamení. Vozovna Hloubětín. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Starý Hloubětín. Příští zastávka je na Znamení. Ještě hloubětí.
Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the train. Podniku.